Heureka! Dejček 11 vás opět zdraví a vítám vás u naší herní relace Bioshock Infinite. No já jsem zvědavý, jak to bude pokračovat dál, protože minule jsme měli docela krušný díl. Měli jsme hodně failů, skoro jsme se nedostali dál, protože nás furt zabíjel nějaký duch. A doufám, že od toho ducha máme na chvilku aspoň pokoj. And my feelings towards her. What do you mean? I'm just so angry at her and at my father. I think she's her, but she's also partly me. I'm not even sure I understand it myself. No, podíváme se na voxofon. Co tady píšou hezkýho? Jo, omlouvám se, si do mikrofonu mlaskám, ale dal jsem si zrovna bonbon. Já tak to tady prošňupeme. Tady se něco plíská. Nebo se mi to jenom zdálo? Se mi to jenom zdálo, že se tam něco blízklo. Nebýt Elizabeth, tak už jsme byli dávno mrtví. Ještě, že jí máme. Byl asi fotograf, ty. Ani zajímavého tady už asi nebude. Takže jdeme dál. Ne. Najděte poslední trhlinu. Já už ji vidím. A myslím, že to nebude tak jednoduché. Ne, to nebyla ta trhlina. Sakra. Sakra, sakra, sakra. Go ahead. Done. Ty mě dlouho už pane budeš, chlapče. Ty parchanté. Miluju takový makýrky. Podlo by to doplnit zdraví. Tohle jsme zvládli docela bravurně.
No, to je lepší než ti duchové tady. To s tou vodou je výborné, ty jo. Myslím, že tady ještě budou. Hlavně už se nechci utkat s tím duchem, to porazit to jako, nebo jednoduché, dvakrát jsme se s ním zatkali a dvakrát nás to dělalo taky faily. Co tady v tom chodě není nic zajímavého? Tam jsme tady už byli. Bude do samopou. Chci budu pamatovat. Kudy? Co je? Je tady zavřeno, že? Jo. Tady když jak automat na doplnění. Jo, hodí se vždycky. Vidím. Prohledáme to pořádně. No, tady mince. Výborně. Can you get this open? Let me see. All yours. Výstroj, tak co nabízejí?
No to... To bude výborné. Spojím na ty výstroje, co mám. Výstroje. Dobré. Dobré. Jak tady to hoří? Zajímavé. Co je tady? Nic zajímavého. Tam jsme přišli, tady už nic nebylo, že? Ne, nebylo. Tak jo, jdeme se podívat dál. Lutes here. Found some money. It's a lot. Can you? Done. Tady prošumpem první. To je tady strašidelný. A ty hlasy, ty jo. Nemám strach. Nebojím se. Akorát to tady chci pořádně prohledat. Tak jo, jdem dovnitř. Tak jo, jdem. Jdeme se nahoru. Zajímavé. Voxophone, tak co nám tady píšou? Zajímavé.
Aha, dávka. To je dávku života, dávku zdraví si dáme. Zajímavé. Nepomůže. Rozhlednem se. Straně není ještě něco užitý. Tak se nám podívat, co to je tady. Zatím se nám opět nepodařilo najít tak nějak s tou šifrou, takže myslím, že tu šifru zase nedáme. Voxophone. Ty boxofony fakt to jsou zajímavé příběhy. Ještě něco zajímavého, ne? Tak to otevři. Why would the twins send us to find three truths? Were the tears somehow related through a kind of quantum field, or were they? Elizabeth wanted you to understand her. Who? You mean? Oh. Oh. All right, come on. Voxophone. Oh. Zajímavé. Zajímavé. Takže ona nebyla dcera paní Konstokové. Takže ten... Já doufám, že se tady nezjeví zase. To se mi nelíbí. Hmm.
Takže jdeme se vrátit k bráně, snad to bude poklidné. Takže knihu se šifrou jsme opět nenašli. Což to je škoda, no. Albert Fink's house. I love his music. I wonder if he's in there. Voxofon. Mozarta Kolumbie. Takže my se jdeme vrátit. Truth was better dead than alive. I'm not even his daughter. I'm just some specimen to be poked and prodded. No, you are not. Elizabeth, listen to me. What you've been through, ain't nobody in the world deserves that. Booker. We are getting out of here. You got it? You're never gonna have to look back. Take my bear. Snad aspoň tato část půjde hladce, doufám, že se to zase nezvrtne jako vždycky. Střelovací puška. To se mi nelíbí. Ale to se mi vůbec nelíbí. Protože byla tady... ...střelovací puška. Rosalind Lutes is not my mother. Neither of you. I killed you both. Yes, I know you hate do me for not being your daughter, and I hated you for not being my mother. Kde je ten duch? Aj! Do it! All right. Need this?
dělají. Do pytle. Kurva trpce. Jo, pardon, pardon. Dík, to se hodí. Sakra. Open it. All right. That's all I have. Kde je ten moskýt? Go ahead. There you go. Sakra. Elizabeth. All right. Sorry, that's all I've got. Jdeme to na toho produktikaně. No. Tak tentokrát nás nezabili netka, měli jsme možnost. Ale nemůžu si dát ani náboje.
A kde je Elizabeth? He pretended to love me. I am not your husband's bastard. I am his victim. My days of victimhood are done. We must forgive each other. Because there is one far worse than you, Rob. Prophet killed me. Because you wouldn't keep his secret. That's so. Then why am I alive? Not in this world. Maybe this is you in another. A world where you never meet him. Or where I saved him. I don't know. Is that possible? Find out, child. Find out. Ah. Teď mě projela úplně husí kůže. Jo. Tak tohle to bylo prsa. Šli jsme na to fikaně. A teď. Na jeden ten samopalu. Ostřelovací pušky jsem ho nechal. Ještě, že tady byla, to se mi hodila, fakt jako výborné. Výborně. A nic nemáme, máme jenom 318. Vidíme si, co je tady, kde jsme byli. Tady jsme možná byli. Jo, tady jsme byli. A jdem se podívat, co nás čeká dál. Zatím žádný fail, to je výborné, zatím jsme ještě neumřeli. Minule nás ta sirena zabila hodněkrát teda. Možná to bylo tím, že jsme tady měli tolik volného prostoru. A na ukrývání, tam ten vrch byl dobrý na ostřelování. A ten mozky nám pomohl hodně. Tak. Tady nic. Tak jdeme se podívat, co nás čeká teda v Comstockově sídle. Dědek jeden. Tak jdeme tam. Zajímavé, tři chlapkové. Bude určitě tam to Comstockovo sídlo. A určitě to nebude lehké se tam dostat, že já si myslím. Take your time. I'm fine down here. Nespěchejte dole, je to v pořádku. Tak jo. Zatáhneme za páku. Ježiš. Do pytle, to je ten pták. Ne. Nech mě na pokoju. Au. Ups. And wipe away the debt! Who
Lutecová. Elizabeth! Drž. Ty už taky. Booker David? Investigation! On je soukromý očko! Asi mi nezbyde nic jiného, než otevřít ty dveře. Jde po mně, co teď? Nechci proti němu bojovat. Elizabeth. Elizabeth, co jsi to udělala? Elizabeth! I gotta catch up to her. Musím jít dohnat, jak chceš dohnat toho ptáka, ty vole. Takové sídle. Sakra, vidím kulový. Ty vole. Snow. It's July. Ha, je červenec. No, ale teďka jsme to vychytali. Dámy a pánové, on je opravdu červenec. Tento měsíc je fakt červenec, tyjo. To jsme vychytali tu hru, hrajeme ji v dobrým měsíci. Dámy a pánové, tady jsem... Tady jsem se trefil do měsíce úplně výborně, přesně, a to jsem ani netušil. Trhlina. To zanechala Elizabeth. To určitě zanechala Elizabeth. Ale myslím, že to nebude nijak jednoduché, že to bude tvrdý boj. Our Lady Elizabeth. To je hrobka. Some men dream of money. Some men dream of love. My father dreamt of a flood of fire. We were given Eden, and we turned it into Sodom. Why do we deserve salvation? The Lord gave Noah
a fish in the form of a flood. But he was not so easy on me. He said, Prophet, I want you to train a nation of fishermen. Good spet die huge man. To se kraje. Tady jasně nic nenajdu, že? Lady Elizabeth. Jinak obcházím si to, kdyby tady někde ležel voxofon. Ten křik přestal, Elizabeth přestal křičet. Ještě jedna lékarnička by bodla, ale risknem to. Just want to see the girl. What were those? Doesn't matter. Just gotta get to the warden's office. Please, what is this place? Just send me back to my tower. It's too late for that now, child. Your father gave you a lovely home, and you chose to destroy it. My father. No. Voxofon Elizabeth. Voxofon Elizabeth. Vodítko.
Ježiši Maria, to bude kruté. Verový slib. Doufám, že nám tady Esprn dají nějakou lékarničku, než... Ježiš, co se ti... Jo, vyřešeno rychle. Akorát, že už jsme skoro bez nábojů. Doufám, že bude něco tady na doplnění, jako, protože... No, aspoň sůl, no, když už nic. Prozlínem se. Jsem karabinu aspoň. Ale kinematograf, podíváme se. To jsem trošku nepochopil. Ale nevadí. Venku jsem nedal jít na druhou stranu. Ne. Tam je to křeslo. Spalovna mrtvou. Boxofonu. All I ever wanted is to see.
see you live up to your potential. Super chanti. Prkínka. Ten na mě buffne, ne? Buffíky buff. I'm Dr. Pettifog, Elizabeth. I'll be taking care of you. Get away from me. Defiant, even after all this time. DeWitt just left you here. You need to give up on him, love. He will come. No jistě, že přijdu, už jsem na cestě. Kotě, potom všem, co jsme si zažili. Ježíši, už zas. Já starý nábou nemám. Pánové. Mejdi. Lidi jsou drsní teda jako. Připravení o většinu nábojů. Já vím, že mi dochází střelivo. A jsou mám? Jsem starou dobrou pistolu. Tam. The specimen needs to be destroyed. We couldn't even hold her in that tower, and now the prophet. Destroy the lamb? His hair? If we modify the procedure, we could. It would be safer for everyone. It would seem an accident. Oni chtěli zabít.
Oni ji chcou zabít. Pane bože. Nemůžu mít chvilku klid. Sakra. Parchanti. Hodíte se mi, hoši. Že jsem to neudělal hnedka. Ten magnum není špatné. You're not eating, love. There's something the matter. You'll need to eat sooner or later. If you hold out for DeWitt, you'll just starve to death. Come now. A to není pravda. Taky nábojů nemám, že? And what did the Lord receive in return for his gifts? Eve and her apple, Sodom and Gomorrah. Humanity wrote a bad check. And the blood was the only way to settle accounts. For what is Columbia, if not a different arc in a different time? Aspoň něco. The child is ready. This time, prophet. Even if we cure her, why do you think she'll do what you ask? My daughter has two problems, doctor. One is the condition that science will cure her of. The other affliction is of a spiritual nature. What affliction is that? Hope. Šmejt. Tady zase bude jak na to. Dětičky, já vám nechci ublížit.
Podívejme se na kinematograf. Kolibříci. Já určitě zase přetáhnu, než se to uloží, to je, s tím ukládání je to štve. Kde je to dítě? A ukládání profilu. Takže další část až příští díle, já jsem taky napínavý, ale nemůžu přetávat hodinku a navíc vstávám na ranní směnu, takže musím jít brzo spát, takže já se rád, že to dneska bylo bez failů. Opravdu, jako měli jsme ale na mále, ale vyšlo nám to a bylo to opravdu zajímavé a zajímavé to ještě bude. Takže já se těším na další díl, těším se totiž na vás, na diváky, doufám, že přibudou nějací další. A jinak, sdílejte, lajkujte, dávajte si odběry, jak je libo, a komentujte. Zítra si užijte den. Mějte dobrou noc, ovšem nahraje se to asi ještě ráno, takže dobré ráno. A mějte fajnový den zítra, třeba večer usedněte s bramburkama, nebo s pivíčkem, nebo s kolou k dalšímu Bioshocku, který teďka hnedka uploadu na YouTube. Takže vy se mějte fajnově a já se s vámi loučím, naslyšenou.